Ne, tohle nebude normální bajkové video. Toto je příběh rychlebských stezek. Když jsem před 15 lety poprvé přijel na úpatí Rychlebských hor, byl to bohem zapomenutý kraj. Práce bylo málo, mladí utíkali do měst. Když žijete za 9 horama, není to vždycky pohádka. Ale někdy nezbývá, než věřit na zázraky. Pak jsme objevili stovky let staré lovecké chodníky a začali je po letech spánku opět probouzet k životu. Najednou se začalo ukazovat, jak velký poklad rychlebky ukrývají. Postavili jsme první kilometry trailů a ze zapadlého koutu země se pomalu začala rodit jedna z vyhlášených bajkových lokalit. Ne, nebylo to vždycky jednoduché. Možná se nám tu vlastně podařil malý zázrak. První jsme postavili těžké kamenné traily pro zkušené bajkery. Ale stezky Wells nebo Tajemný nejsou pro každého. Proto jsme vymysleli trail podél Černého potoka. Sem už na zábavnou výšku můžete vzít i přítelkyni nebo děti. Dál pro nás ale zůstávají typické kamenné stezky, jako jsou Vízner, Prokletý nebo Velryba. Právě díky nim se vám rychlebky zaryjí hluboko pod kůži. A zapomenout nesmíme ani na hravý Superflow, na kterém budete surfovat jako na mořských vlnách. Vždycky ale platí, u nás nepočítáme kilometry, ale zážitky. Co bude dál? Z megašutrů stavíme několik nových linií kolem velryby. Tohle budou nefalšované superkameňáky. Na brigádách s pomocí desítek fantastických dobrovolníků prodlužujeme Mramorový. Dobudovat se chystáme Prokletý. V budoucnu bychom tak chtěli mít 4 hlavní traily vedoucí až do údolí. Za každým metrem stezek se skrývá nekonečná dřina mnoha lidí. Tady v Rychlebech stavíme hlavně z kamenů. Velkých kamenů a ještě větších kamenů. Snažíme se respektovat přírodu, dělat to poctivě, tak jako za starých časů. Díky tomu mají rychlebské stezky svůj jedinečný charakter. Ale nejde to bez vás. Podílet se na rozvoji rychlebských stezek můžete i vy. Stačí přijet na naši základnu a dát si třeba pivko nebo si vypůjčit kolo. Koupit si můžete také pásek, kterým přispíváte na stavbu dalších trailů a údržbu stávajících stezek. Díky příspěvkům tak můžeme makat na tom, abyste si ten rychlebský zázrak užili všichni na maximum. Kdyby mi někdo před 15 lety řekl, co se nám v Rychlebských horách podaří vybudovat, řekl bych, že se zbláznil a že by se musel stát zázrak. Jenže ono se to podařilo. Ne, nebyl to zázrak. Byly to obyčejné lidské ruce. Kopeme dál, srdcem a rukama.